Ježiš, tady jen. Pojď. Dobrý den. Dobrý den. Na Seifertovu ulici jedem. Seifertka, jo? Jo. Tak já vás tam hodím, tak pojďte. A to toho, no, no. Tak, to je ono. Věc dneska, víte? Je, vedro, že jo, vedro. A budem doufat, že se vám nezavaří mozky. Já vás totiž vítám. Dobrý den, v Cool Taxi. Dobrý den. Dobrý den. Já se jmenuji Vašek Matějovský. Jak se jmenujete vy? Já jsem Pavel a tohle Lidská. Vy jste právě teď nastoupili do Cool Taxi, do soutěžního taxíku, kde já se ptám a vy odpovídáte. Za správné odpovědi vyděláváte peníze, za ty špatný ztrácíte životy. Máte dohromady 3, jakmile ztratíte všechny, vysazuju vás tam, kde zrovna budem. 3 životy. Jdete do toho se mnou? Jdem. Co, na Seifertku? A budem doufat, že k tomu něco vyděláme. Začneme zlehka otázkama za 500. Kolik rohů má pravidelný šestiboký hranol? No, 3. 6. Má 6 boků. Nezajímá rohy. To musíme vědět, typní číslo. Tak si představte prostě, jedna ženská má jeden bok a 2 rohy. Jo? 6. 12. 12? Počkej, ty řekl správně. Jedna ženská má 2 boky. Jedna ženská má jeden bok, jo. Ale 2 rohy jakoby. No jasně, takže kolik to bylo? 6. Tu analogii. Tak to bude 12, ne? Krát 2. Takže poslední definitivní odpověď teda. Řekni 12. Ženská má 12 rohů, jo? Ne, ženská ne. Ale 12? Jo, 12. 12 je správná odpověď. Jo, ještě tak, jo. To je stejně kvůli ty kvůli. Tak zkusíme druhou otázku, uvidíme, jo? Kterým lidovým názvem se označuje veš muňka? To slovo začíná na písmeno F. Vši. No, lafa, no. Jako vši, jako... No, to bych vám možná... Možná bych vám to uznal, že to je lafa, ale... Vlastně ne, to bude něco jako... Neměli jste nikdy muňky? To je... To je v hlavě, ne? Ne. Ne. To je no, pohlavní choroba, ne? Vši jsou v hlavě, ne? Jako vši, jo, no, a muňka, děti. Muňky, mám muňky. Dneska to bylo nějaký... Jsem vůbec neslyšela, no, mám muňky. Je to na F. Je to na F, no. Filcky, co? Bych řekl, nejradši. Filcky? Jo. To nebude, no. Veš, muňka, ty jo, jsme natvrdlí, jak... Hej jste, byli jste blízko. S těma filckama nebo s těma všima? To já neřeknu, ale byli jste blízko, neodbíhejte. Zrovna dneska byl nějaký borec ve filmu. A ženská, ženská že na ní přendal muňky. No, takže to můžou být filcky v tom. No, tak co na ní mohl. Já jdám filcky. Ano, ty vole. Jsou to filcky. Mně se to zdá nejprve nereální, víc, jak tam byly ty všima. A pak se si uvědět, že se to dneska viděl zrovna. To byly ty lehký, u kterých jsme se zapotili, takže u těch těžkých to se zapotíme ještě. To už bude kapat. Ještě jsme pořád u lehkých, hele. Jo, tak. Jak se jmenovalo hlavní město západního Německa před sjednocením? Teď je hlavní město Berlín, že jo? Před sjednocením před sjednocením s NDR. To by právě mohla vědět tvoje babička, to byla za... Ježíš, to nás zabije. Hele, zavolí babče. Babičce, jak se jmenuje babička? Alena. Alenka. Tak dobře, voláme babičce Alence. Babi, potřebujeme porazit. Jak se jmenovalo, jak to bylo? Jak se jmenovalo hlavní město západního Německa před sjednocením Německa? Tak potřebujeme nějakou jednu. Ale já to typnu, ten... ten já mám ten Norimberg nebo Mnichov. Babička dá nějakou nápovědu nebo ne? Norimberg to není asi. Tak to já typnu ten Mnichov. Tak. A teď budu potřebovat nějakou odpověď. Já vím, že to bude blbě, ale já dám Mnichov. Mnichov to nebyl. Co byl to Bon? Ty, já tak to bych ani neuhal. Nevadí, přišli jste o život. Máme ještě 2. Ale máte ještě 2. Ta je černá kočka, no, paráda. Potřebuje. Tak, můžu? Jo, jo, jo. Tak, který formát papíru Ježišmarja. Má rozměry 21 cm krát 29,7? A 4. Myslíš, že to je tak lehký? Nevím, tak to je první, co mě napadlo. Tak to je, ať je to na tebe. A 4. Je to a 4. Ne, ještě, že se neřekl. Tak vidíš. Tak si dáme poslední otázku za 500? Jo, dáme. Pod jakou anglickou zkratkou je známá jediná aktuálně obydlená vesmírná stanice? Já vůbec, jako, já se o vesmír vůbec nezajímám. Ale... Já to vím, ty jo.
Vlastně asi musím se zeptat někoho. Budeme se někoho ptát? Já si myslím, že se někoho zeptáme, protože já to mám sice na jazyku a nedám to dohromady doma. Ne? Tak tady zkuste pána. Šup rychle, otevří dveře. Dobrý den. My jsme v soutěžním taxiku a potřebujeme vědět, pod jakou anglickou zkratkou je jediná vesmírná stanice. Ano. A potřebujeme název. Ne, na to nestačí. Nestačíte na to. Netušíte? Tak bohužel. Dalšího nedostaneme asi, že? Dalšího nedostanete, tohle byl jediný možný. Vydumujte nějak zase. Já to nedám, fakt nedám. Ne, tak mi dejte nějaký náhodný tři písmena. NSA třeba. Je to ISS, International Space Station. Stejně mi to nic neříká. Tak helejte, co kdybychom se vrhli na tu otázku za tu tisícovku? Bude ze sportu aspoň nějak, jo? Mě zajímá, který stát reprezentuje ve fotbale Erling Haaland? Nebo Holand. Jo, to má. Norsko. Ano. Jo. Norsko je správná. To tak budu vás kandidát na zlatý míč, veď volně. Proč no ježíš. Za mě to měl vyhrát dokonce. Holand, Holand. Jo, je dobrý. No tak jo. Ve kterém městě se převážně odehrává film natočený podle bestselleru Dana Browna Andělé a démoni? To by si taky mohl vědět. V Římě? V Římě? Ta otázka? Sipuju, Vatikán, Řím, Vatikán, Řím, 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 Řím. Je to nějak dohromady, ne? Jo, byl to Řím, byl to Řím. Ano, jo. Správná odpověď. Vatikán, Řím. Tak jdem dál, jo? Kolik synů měla britská královna Alžběta II? Teď vědět, jaká byla Alžběta II. To byla ta... Ta jak umřela. No, počkat, myslíš, že Alžběta II je ta, co vlastně její syn si vzal Diana? Myslím, že jo, ale pokud by jo, tak by to byl jenom tuším jeden syn. Měl tři. Ono těch Alžbět bylo víc, jo? Těch je? No právě bylo třeba ta, jak jednu Alžbětu hrála Kate Blanchett. Mm-hmm. A ta si myslím, že vůbec neměla syna. Kate Blanchett? To nevím. No, Kate Blanchett, jo, ale ta postava tý Alžběty, ta si myslím, že neměla syna. Mm-hmm. Ty brďo, jestli se tady bavíme o té Alžbětě, co umřela nějaký dva roky zpátky. Já si myslím, že... Bavíme se o Alžbětě druhý. Pokud by to byla ona, tak si myslím, že měla jenom jednoho syna, nebo má teda jednoho syna. Ona už teda nežije a on se stal za ní, byl následník trůnu a ten má Harryho a... Jo. A to. Oni ty britský králi, oni žijou strašně dlouho, takže jo, já si myslím... Ale já si myslím, že to je ona. Zastavuje, takže asi to nebylo. Já zastavuju, protože jsme dojeli do cíle. Jo, my jsme dojeli. Tak já si myslím, že to... Takže když to teď řekneme správně, jak jsme vyhráli. Protože jsme na konci. Nejde vyhrát jako tuhle soutěž. Já vím. Že budete jediný vítěz. Ne, já ty peníze. Vyhrajete nějaký pokud peníze. Pokud to bude správně. Pokud to bude správně. Zadíš to kvákni. Já dám toho jednoho syna. Já si myslím, že to je ona. Je to já, ale... Takže kolik, jeden? Jeden. Já jsem usnul mezi tím, než se jeden, to... Jeden syn, je to Charles prostě. Dobře, tak jeden. Jeden. To není. Není. Dobrý šic. A byla to ta Alžběta, o který jsme se aspoň bavili? Byla to ta Alžběta, ale... Měla víc synů. Ta měla synů. Já jsem myslel, že jenom jednoho, ne? Charlesa. Charlesa, Andrewa a to už než... Edwarda. A žijou ještě? Že tři, aha. A ještě měla N dceru. Je, protože já jsem myslel, že má jenom jedno. No. Tak jsi to myslel blbě. A kterou Alžbětu ještě znáte? No byla ta Alžběta, kterou hrála Kate Blanchett, ale to určitě no. Nebyla tahle, že jo? To je ta... Kterou ještě znáte? Alžbětu. No. Tady tu, že jo? Ta, a ještě co, nějakou? No. Asi už, to je jedno, že jsme dovádli toho syna. Jo, máme vystoupit už. No tak vyhrali jsme tak dvojku, ne? Ne, jsme nevyhrali, protože jsme promarnili to, když... Jak to... Jo, ne. Yeah. Ještě nějaká historka? Radši už ne. No tak vám děkuju. Jo, to... Dejte se krásně, třeba příště. Jo. Tak naschle. Naschledanou. Naschle. Tuhle soutěž, naše Cool Taxi, můžete vyhrát se správnýma odpověďma, leckdy se štěstím, leckdy s nápovědou. Jediný, co vím, že to nevyhrajete s historkama. Jo, abdikoval jeden Edward, myslím, že to byl Edward, abdikoval. Dal kělku jenom na trůn, aby to měl šla Alžběta. Nebo ten jeho brácha. Já už nevím. Já vám děkuju, že jste se dívali. Já už dalšího zákazníka brát nebudu. Já si totiž potřebuju odpočinout.